Já jezdím rád na kole s klukama do lesa na skokánky. Mám rád adrenalin. No a já znám les jenom z Warcraftu, znám jenom počítačový hry, do lesa nechodím, možná to nemám čas. Tak kdyby zmizely lesy, tak to je určitě hrozně špatný, že jo? Protože v první chvíli bychom nejspíš umřeli, protože bychom měli kyslík. Takže oxid uhličitý mi říká, že... Podoba naší planety vznikala působením nepředstavitelných sil, které brázdily její tvář dopadajícími meteory, explozemi vulkánů a nárazy pevninských ker. Asi 2 miliardy let se jí docela dobře dařilo bez života. Postupně ji však obklopovala tvořící se atmosféra a když ji úplně obalila, přece jen se život objevil. V proměnlivém složení životadárného skleníku atmosféry vznikaly stále četnější formy života. V klimatických poměrech Země ale hlavní roli sehrál nejrozšířenější ekosystém pevniny – lesy. Neboť, podobně jako voda v oceánech, zabezpečují přirozenou regulaci klimatu pohlcováním oxidu uhlíku. V příznivém podnebí se záhy rozšířily po celé planetě. Před 8000 roky pokrývaly asi polovinu pevniny a na tom se mnoho nezměnilo až do nedávné doby. Během 100 milionů let lesy vznikaly, rostly a zanikaly a stále přitom ukládaly v litosféře obrovské zásoby uhlíku. Tak přece vznikalo i uhlí, ne? Pak ovšem zasáhla civilizace. Svítíme, topíme, jezdíme a spotřebováváme ve velkém a v celku se málo staráme, co bude dál, až životodárný skleník přehřejeme. Spalováním fosilních paliv se do ovzduší dostává oxid uhličitý, s nímž už atmosféra jaksi nepočítala. A proč bychom se vlastně měli starat? Jsem bezbarvý plyn, bez chuti a zápachu. CO2. Jsem vidět. Jen když mě pořádně stlačíte a změním skupenství. Vlastní silou to ani neskoušejte. Stejně vám nakonec zmizím. Kde mne najdete? Přebývám všude. Spolu vytvářím život na Zemi, ale když se to se mnou přežene, můžu vám pěkně zatopit. Umím totiž pohlcovat infračervené záře. A je-li mě v ovzduší moc, dokážu udělat z atmosféry pěkně přehřátý skleník. Víte, co to je skleníkový efekt? A nemyslete si, že se mě jen tak zbavíte. To ale můžeme vcelku snadno. Jak? Přirozeně. Základní vlastností zelených rostlin je ukládat uhlík ve svých tělech. Využívají světelného záření při fotosyntéze, při které z vody a oxidu uhličitého tvoří hmotu svého těla. Čím větší objem rostlin, tím více uloženého uhlíku. Proto nejvíc CO2 z ovzduší odebírají stromy. V obrovském množství biomasy lesa se proces odehrává mnohem intenzivněji a déle než ve všech ostatních ekosystémech. Ukládání probíhá v celé rostlině, od listů až po kořeny, v nepřetržitém procesu všude kolem nás. Přestože ve stáří přestávají stromy růst, a tedy ukládat uhlí, les zůstane jeho obrovským úložištěm. Když strom posléze odumře, ukládání pokračuje v podobě organického uhlíku v okolní půdě, kam se tlející dřevo rozkládá.
Tak co? Už víte, jak ukládat CO2 a jak to souvisí se stroby? Teprve když dřevo spálíme, les jako zásobník uvolní uhlík zpět do atmosféry, avšak uvolní ho jen tolik, kolik během svého růstu uložil. Tak můžeme pravidelnou obnovou lesa trvale vázat uhlík v lesních ekosystémech. Jakmile les obnovíme, ukládání začne na novo a probíhá dál v nepřetržitém vzájemně vázaném koloběhu. Máme tedy skvělé řešení, jak zadržovat CO2 a čelit změnám klimatu, ale to není všechno. Les přináší i hospodářství. Lesnictví po staletí určuje tvář kulturní krajiny a může být výnosným oborem i ekologickou dílnou, pokud se ovšem o něj staráme dobře a vytváříme zdravé životní podmínky jeho růstu. Předností dřeva je obnovitelnost a malá spotřeba energie od pěstování až k výrobku. Tam, kde to jde, skvěle nahrazuje energeticky náročné průmyslové materiály. Dřevem se topilo od nepaměti. Nezapomeňte, že na rozdíl od fosilních paliv uvolňuje při hoření jen ten uhlík, který už v ovzduší byl. Dřevo je surovina stavebnictví, výroby nábytku a dalších oborů. Víme, že uchovává zabudovaný uhlík po celou dobu své existence, často celá staletí. Budeme-li stavět víc ze dřeva než z oceli, betonu a plastu, snížíme množství vypouštěného CO2 do ovzduší. Nahradíme-li jeden kubický metr betonu nebo pálených cihel stejným objemem dřeva, ušetříme přibližně jednu tunu oxidu uhličitého. Za posledních 50 let se lidstvo připravilo obrovským úbytkem lesa o dobrého pomocníka. Zmizel kdesi uprostřed hospodářských zájmů a nezájmu o prostředí, ve kterém žijeme. Za příštích 15 let poporoste tento smrček jen asi o 5 metrů a velkou část života bude mít před sebou. Vy už v té době budete rozhodovat o světě a možná i o lese. Stanete se lesníky nebo politiky a možná budete učit děti, jaký má les význam. Budete zkrátka rozhodovat o světě, ve kterém chcete žít. Tak to prosím pěkně nezaspěte. Tak mládeži, míček je na vaší straně. Thank you.